Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Z minulých videí moc dobře víme, jak milujete cestování a i když to v této době není úplně lehké, představíme si 5 nejlepších zimních destinací, které rozhodně stojí za to někdy navštívit. Nemůžeme začít s klidným svědomím mluvit o zimních destinacích a opomenout překrásný Island. Konkrétně jsme zvolili Reykjavík. Hlavní město je super místem pro předvánoční dovolenou, kdy během zimy můžeme pravidelně na nebi vidět polární záři. A v kombinaci s padajícími vločkami sněhu je to opravdový zážitek. Město Reykjavík má nabitý program všemožných kulturních akcí speciálně před Vánoci a novoročním večerem. V únoru se pak můžete těšit na zimní festival světel, který oslavuje prodlužující se sluneční svit a tropí se žerty z mrazivého únorového počasí. Z Maďarska jsme jako ideální zimní destinaci zvolili hlavní město Budapešť. V Budapešti se sice nedá lyžovat, ovšem je proslulá svými ledovými plochami k bruslení, které obzvláště za tmy v kulisách osvětlených historických budov vytváří opravdu famózní atmosféru. A aby atmosféra trvala o něco déle, zkuste navštívit třeba představení maďarské státní opery, anebo si dopřejte šálek horké čokolády v některých z místních kaváren. Kde jen začít v překrásném Švýcarsku? Tato země je známá svými nádhernými pohádkovými vesničkami, překrásnými jezery a luxusními lyžařskými areály umístěnými v dechberoucích Alpách. Rozhodně můžeme doporučit návštěvu Cermatu, který nabízí pro každého něco, od malých vinných barů po velké ulice plné obchodů, anebo noční kluby, kde můžete protancovat třevíce. Dále stojí za to navštívit Svatý Mořic, jedno z nejproslulejších lyžařských středisek na světě. Probuďte v sobě vánočního ducha návštěvou rakouské Vídně. Santa Claus sice možná žije na severním pólu, ovšem vánoční duch se bez pochyby zrodil právě ve Vídni, na každoročních vánočních trzích. Právě na trzích si můžete vychutnat veškeré zimní dobroty, jako jsou pečené kaštany anebo vynikající svařené víno. Vídeň nabízí překrásnou architekturu a speciálně před Vánoci nádhernou atmosféru, kterou určitě stojí za to zažít. A na prvním místě je Finsko. Fascinující severská země, ze které jsme vybrali oblast Laponska. Kouzelný polární kraj plný kontrastů. Temné dny plné polární záře, výletů na sněžných skutrech, psích nebo sobých spřeženích, rybaření v dírách ledu anebo návštěva sněhového hotelu. To je jen několik aktivit, co můžete podniknout ve finském Laponsku. A samozřejmě nezapomeňte navštívit známou vesnici Santa Clause, kde si budete připadat jako v opravdové pohádce.